My tady, vole, balíme, nebo David balí nás, vole, mě. Dáš mě sledovat? To píše ten DJ, ne? Jo. Já jsem mu dala follow, on mi poslal srdíčko. Mě poslal srdíčko už předtím, než jsem ho dala sledovat. No jako, já si neumím představit, že bych teďka čekal dítě, ty vole. Ježiš. Jsem dělala to stejný před 2 rokama. Co? Prý dělala to stejný před 2 rokama. Jak jako? Jakože dělala to stejný, no vlastně jako jo, reálně. Já vím, že oni natáčeli hodně na to, ne? Ještě s tou druhou, já nevím, jak se jmenuje. Taky nevím. Jo, taká ta Karolína. No. A v jakým seš měsíci? Protože moje mama dělala s Kubou, že jo? 4 na 4 na